Jedna z nejhorších genocid 20. století. Bylo za 100 dní zavražděno víc než 800 tisíc Rwandanů. Bylo tam tolik těl, že jsme je nemohli pozbírat. Další desítky tisíc životů ale dokázal zachránit odvážný velitel mírové mise. Oni na nás nezautočí, my zautočíme na ně. Oni nevěřili, že válka skončila. Potřás si rukou s ďáblem. V úterý ve 20 hodin na CS History.